Takže, dobrý večer všem. Já jsem strašně rád, že si to dnes můžu zaspívat a můžu hodnotit diváky tady k soutěži. A chci popřát i do 9. ročníku do budoucna hodně štěstí, aby to pořád šlo dál a dál. Takže já mám pro vás tady teďka dvě písničky, které vám zaspívám a první je pomalá a bude to Hero od Maria Carey. Tak všichni můžete takhle dělat. Tak až začne hudba, tak pak půjdeme takhle pomalu spolu, jo? Tak co jak to se máš, tak si s váma popovídám za tím, ahoj. A to se máš? A ty? A co, chystáš se taky do Slavíka příště? Už to jde? Teď už já to počel. Tak, pojďte. The hero, the hero can fight your heart. You don't have to be afraid of what you are. There's an answer if you reach into your soul and the sorrow that you know about to win. Že tady je strašně málo slyšet odposlech, tak jenom, jestli bys mi to dal trošku víc, prosím. Ne seda, ale hudbu, prosím. Tak. A ještě dáme jednu písničku, takže já mám pro vás písničku taky. Já jsem přijdu pak ještě jednou a zpívám Metod Užera, znáte Metod Užera? Teďka dáme zatím písničku, kterou mi napsala Jana Kirchner. Nevím, jestli z vás nikdo zná, ale vy určitě, že? Takže jmenuje se Buď tam zimou a je to Volánce a věnuju tu písničku všem holkám tady. Máte všichni? Prosím o poslech. Tak, super. A ruky hore! Yeah.
to jest zabi, neskušej zabírat. Boj tím je poruku zrzlaný, o mě se nesvítá. Pojď nám zimou, pojď nám zimou.